Vítejte u 4. dne na cestě za vaším vysněným miminkem. Lehněte si někam, kde vám to bude pohodlné. Zavřete oči a dejte si ruce podél těla. Nohy dejte mírně od sebe a 10krát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Představte si, že místo vašeho pupíku je sluníčko a jeho paprsky jdou do všech stran. Nyní jdou od pupíku směrem dolů k chodidlu a teď zase směrem nahoru až k hlavě. Řekněte nahlas: jsem zdravá a otěhotním snadno a lehce. Nyní si představte, že si hladíte svoje těhotenské bříško a přitom se usmíváte, protože víte, že tam máte svoje miminko. Jak se cítíte? Popište ten pocit, co právě teď prožíváte, když si hladíte svoje bříško. Řekněte nahlas vašemu miminku, že se na něj už moc těšíte a přitom si hlaďte bříško. Máte nějaký vysněný kočárek? Jak si představujete váš kočárek? Jak bude vypadat? Jakou barvu má? Popište, co právě teď před sebou vidíte. Nyní se zkuste zamyslet, kolik času věnujete vašemu telefonu a sociálním sítím. Řekněte nahlas, jak často se věnujete vašemu telefonu. Místo času, který věnujete ráno a večer telefonu, věnujte sami sobě. Každý večer, 40 minut předtím, než jdete spát, si dejte váš telefon na nějaké místo a nechte ho tam. A ráno, až se probudíte, tak si udělejte ranní hygienu a u toho děkujte za vše, co máte, i za vaše miminko, které už je na cestě k vám. V klidu se nasnídejte, ustrojte se a teprve až poté si vezměte svůj telefon z toho místa, kam jste ho včera večer položila. A večer to stejné, když ho večer odložíte na nějaké místo 40 minut předtím, než jdete spát, lehněte si do postele a představujte si, jaké to bude, až budete držet vaše vysněné zdravé miminko ve své náruči. Jak se budete cítit?
protože když večer budete usínat s takto krásnou představou, tak se ráno probudíte a budete mít nádherný den. Tak se nezapomeňte usmívat, protože jste těhotná. Mějte krásný den.